V sobotu 21. októbra sa kultúrny dom v Kopčanoch zaplnil ľuďmi s úmyslom pomáhať. Uskutočnil sa tam charitatívny koncert pre Vanesku Dujsíkovú, ktorá trpí onkologickým ochorením. Na usporiadaní koncertu sa podielalo zastupiteľstvo obce Kopčany, občianske združenie Malé deti v spolupráci so základnou školou Kopčany. Tento charitatívny koncert podporil i muzikálový herec a spevák Jaroslav Parči. Prvá časť koncertu sa niesla v muzikálových melódiách, odzneli piesne od Karla Gotta či pieseň z muzikálu Johanka Zárku. Jaroslav Parči je rodák z Kopčian. Teraz žije v Českej republike a podporuje veľa charitatívnych organizácií. V detství sa mní rodiče rozešli a rodina nebyla kompletní a ja som vyrústal potom jedno období se svým otcem vlastním, ktorý už teď nežije. A skončil som na základe špatné výchovy v detském domove. A tam vzniklo právě to, že jsem pozoroval ty děti, jak tam pláčou, jak se zpívají na těch oknech ty situace, jak jim je smutno po té rodině. A v tu chvíli mi došlo, že když mám dar od Boha a to zpívání, hlas, tak můžu tím hlasem jakoby pomáhat, přispět tak k tomu, aby bylo líp. Finanční výnos z tohto koncertu je 951 eur. Vyzbírané peniaze byly odovzdané Vaneskinej mame a budou použité na její uzdravenie. Příběh malé Vanesky. Já jsem přišel do kontaktu s maminkou Vanesky asi tak před měsícem a půl. Od té doby jsme neustále v kontaktu. Vaneska je na bratislavské dětské onkologii, což je, asi každý víme, co je onkologie. Je to nepříjemná záležitost. Vaneska bojuje s touto nemocí a doufám, že úspěšně, protože co se bude povídat, zdraví je jenom jedno a když to má ještě malé dítě, tak je to posmutnější. A tímto koncertem chci právě podpořit její zdraví anebo tu léčbu, aby maminka a rodiče vlastně malé Vanesky měli na příspěvek na tu léčbu. Do piatku 27. októbra je na obecnom úrade v Kopčanoch zapečatená pokladnička, do ktorej môžete darovať ľubovoľný finančný príspevok pre Vanesku.